Nepočkejte, tatínek, myslím. Tatínek s chlapečkem. Tatínek s chlapečkem. Jo, výborně, chlapečku. Ano, a tatínek. Tak vy nám to budete končit, jo? Vy jste hrozně důležitý. Chlapečku, neposer to. Jsi poslední. Jinak to budeme muset celou tu písničku je znova. Takže paní s bílou kšiltovkou, připravte se. Bude to na čtyři. Sledujte svého souseda. Za chvíli jedeme. Raz, dva, tři, čtyři.